strana 46, cvičení 4, přečtěte si zadání, asi budete počítat tyhle ty řetězy příkladů, přerušte si video, no a za chvíli se sejdeme opět k porovnání řešení. Tak jak vám to šlo? Tak ten první řetěz. 2700 děleno 90, tak to můžu takhle seškrtat. Tohle to je 3 a 0 děleno 3 to je 10 plus 870 je 880 děleno 2 mi 4, 4, 0 děleno 2 2, 2, 0 děleno 2 má 1, 1, 0 děleno 11, to je 1, to je 10. Hele, to šlo rychle, ne? Doufám, že jsem neudělal chybu. Neudělal. No a vy v tom druhém? Tam je výsledek přímo 100 tisíc. Máte? Bezvádný. Nic těžkého, počítat umíte.